Tak a pokračujeme. Máme tu Felix Pink, Čekání na smrt. Hodně zajímavá obálka, určitě. Felix Pink, Čekání na smrt. Román Felix Pink, Čekání na smrt od oceňované autorky Belindy Bauer je příběhem staršího muže již působí ve skupině pomáhající lidem, kteří se rozhodli pro důstojnou smrt. Dojde však k omylu a starcův život se navždy změní. Felix Pink je v důchodu. Už více než deset let je vdovec. Vede rutinní život a čeká na snad nudnou smrt. Pracuje jako dobrovolníku u exitýrů, jako někdo, kdo se dává u nevyléčitelně nemocných, kteří se rozhodli pro sebevraždu, pomáhá jim s logistikou, poskytuje morální podporu a nakonec odstraňuje důkazy, aby rodina a přátelé nebyli do jejich smrti zapleteni. Když Felix vstoupí do domu v Black Lane 3, je tam proto, aby vykonal skutek laskovosti a dobročinnosti, aby dělal společnost umírajícímu muži při jeho posledním výdechu. Jenže o pouhých 15 minut později je Felix na útěku před policií, poté, co udělal největší chybu svého života. Jeho svět je najednou vzůru nohama a on se snaží zjistit, zda to, co se pokazilo, byl pouhý umyl, byl pouhý omyl, nebo šlo o úmysl vraždu. Tak, Belinda Bauer vyrostla v Anglii a Jihoafrické republice a nyní žije ve Velsu. Původně pracovala jako novinářka, scenáristka, než nakonec napsala knihu, aby uklidnila svou rýpavou matku. Matka rýpala, aby napsala knihu. Už tu v roce 2012 vyšla pod argem kniha Vřes, Vřesoviště, takže jsme se mohli s autorkou již setkat. A získala i několik ocenění a její knihy byly přeloženy do 25 jazyků. Velmi zajímavý příběh, řekl bych, dost komplexní a jiný, než můžete běžně v thrillerech výdat. Takže rozhodně velmi zajímavé. Felix Pink, čekání na smrt. Tak. Právě jste sledovali s největší pravděpodobností nějaký výstřižek z mého livestreamu a pokud si přejete, aby vám neutekly žádná má nová videa nebo právě ty livestreamy nebo ještě lépe nové díly podcastu Rozletna, tak klikněte na sledovat tady na YouTube nebo mě najdete třeba na Spotify, kde je právě podcast Rozletna. Jmenuji se Adam Pícha a mějte se krásně. Ciao.